a vítám vás v Kecání bez vzdělání, kde si povídáme o obyčejných věcech s neobyčejnými lidmi. Pokud vás tenhle podcast baví, můžete ho podpořit na mém Patreonu na patreon.com/Karolina Kvas. Váš pravidelný příspěvek mi jednak dá vědět, že to celý dává smysl i někomu jinému než jenom mě. A ještě mi pomůžete poplatit nějaký ty s podcastem spojený pěkně nenažraný složenky. Tak díky moc. Dnešní kecání zase jednou vůbec není bez vzdělání, protože si povídáme s Alžbětou Protivanskou, zkušenou psycholožkou a psychoterapeutkou. Alžběta kromě terapie pořádá taky pravidelný meditační večery nebo poznávací víkendy a mě v poslední době hodně oslovila tím, jak se staví k tématu sexuality, genderových rolí, jejich ukotvení, proměně a často následního zmatku, který z toho všeho pramení. Pro mě je tohle velký téma dlouhodobě. Na jedné straně totiž cítím, a s mateřstvím se to vlastně jenom posílilo, že se chci ve svém životě opřít o nějaký tradiční struktury, které mi poskytnou bezpečný prostor ve světě, kde jsou věci a role jasně definované a já jim nemusím pořád našlapovat jako nějakým minovým polem. Na druhé straně jsem často frustrovaná a zneuznaná právě jako žena a matka a mám chuť bojovat ani vlastně nevím pořádně s čím. Myslím, že tohle dilema má spousta z nás a proto dneska s Alžbětou rozebíráme třeba to, jak každý zjišťujeme, kým jsme právě jenom díky polaritě. Co se stane, když si ze svojí sexuality vytvoříme identitu, za kterou potom bojujeme a jaký vliv na tohle všechno mají sociální sítě. Povídáme si spolu o rozporu v roli paní toho domácího rodinného krbu a zároveň seberealizovaný ženy, která tvoří tam venku ve vnějším světě. Nebo o respektu k prožitku, který nejde kvantifikovat. O tom, jaký je rozdíl mezi rovnocenností jednotlivých pohlaví a rovností v nároku. Nebo proč možná nemá smysl za věci bojovat na celospolečenský úrovni, ale jenom na té vlastní, individuální a opravdu žitý. Já Alžbětu vnímám jako neskutečně silnou a přitom laskavou bytost. Její slova často tnou do živýho a přitom ho rovnou jakoby obejmou. Tak doufám, že dneska něco důležitého obnaží a zároveň pohladí i vám. Já osobně jsem si z tohohle rozhovoru odnesla zase několik důležitých a pro mě silných aha momentů. Tak ať se vám líbí. Tak ahoj Alžběto, já tě moc vítám. Ahoj Karolíno, děkuju za pozvání. Já jsem si tě dneska pozvala, protože ty jsi pro mě člověk, který hrozně dobře vysvětluje a uchopuje jedno takový velký téma, který je i vlastně pro mě osobně hrozně relevantní posledních pár let. A to je nějaká hra a dynamika mezi mužským a ženským principem, energiema, archetypama. Myslím, že to je téma, který je aktuální pro nás, pro všechny, pořád v každodenním životě, protože každý jedním z těch pohlaví prostě jsme, minimálně geneticky. A zároveň v současné době právě je ten trend, kdy se třeba ty jednotlivé genderové role mění, nějakým způsobem transformují a podobně. A ty jsi pro mě člověk, který tohleto téma uchopuje hrozně dobře racionálně, jakože umíš nejrůznější koncepty a věci dobře vysvětlit a zároveň s tebe cítím hrozně takovou ukotvenou laskavost, která mě často v téhletý debatě chybí. Jo. Takže možná bychom mohli začít tím, jestli bys třeba popsala, co pro tebe tyhlety archetypy mužský a ženský vlastně jsou a kde jsi se s tím vůbec setkala, jestli psychologicky předpokládám, to vychází z Junga nebo něco takového, nebo jestli jsi se k tomu vlastně dostala úplně někudy jinudy, jaká byla tvoje cesta k tomuhle tomu tématu a to, že s ním vlastně vůbec pracuješ. Přemýšlím, odkud začít.
možná bych se v tom ani nevztáhla přímo k těm archetypům, uh-huh. protože to nám vlastně říká, že to je nějaký vzor, který nějak během života naplňujeme. To, což možná by řekl ten Jung, jo? že jsou to nějaký vzory, do kterých vrůstáme. Uh-huh. A i když si tady tohodle momentu určitě všímám, tak když se ptáš na tu moji cestu, tak ta vedla trošku někudy jinudy. Pamatuju si, že úplně poprvé přišly nějaký zmatky na tomhle poli ve chvíli, kdy někdy tehdy v tom roce třeba 2004 přišel Facebook, mám pocit. Já mám pocit 6 nebo 8 možná, později. No, ale v roce 2004 už jsi mohla založit profil a později to začalo být hodně, hodně populární. A já jsem tehdy byla hodně blízko s klukem, který se tady těmhletěm věcem hodně věnoval a říkal mi, tady si založ profil, to brzy vybouchne, to bude brzy velký. Jo? Tak jsem si tam teda založila ten profil, pak jsem na to zapomněla a o 3 nebo 4 roky později se mě lidi ptali, proč jsem jim neodklikla přátelství. Jo? A kde? A pamatuju si, že to bylo taky v mojí zkušenosti, a to zdůrazňuju, že to je jediné místo, ze kterého s tebou dneska můžu mluvit. Mm-hmm. Je moje zkušenost. Velmi jedinečná, velmi omezená jako zkušenost jakéhokoliv člověka. Tak, že to pro mě bylo hodně zvláštní, že jo, 2004 a 2008, tak to byly pro mě nějaký náctiletý léta, že se poprvé začalo vytvářet něco jako tvůj sebeobraz v tom online světě. Postupně i Instagramy, jak kdo ví co, že jo, a pro mě třeba tehdy mě nejvíc bavily chaty. Mě fascinovalo to, že se tam můžu jít bavit s někým úplně, úplně novým a pak to třeba opustit nebo to nějak prohlubovat. Ale že ještě ty chaty, tak tam si možná měla jednu fotku a s někým si stejně psala. Ale ten Facebook, to už vytváříme náš profil, vytváříme nějakou identitu, která je online. No a samozřejmě, že v těch nácti každý z nás potřebuje se nějakým způsobem vymezit vůči tomu, co v jeho životě bylo dosavadní, co vytvořili rodiče, autority, škola. Takže proti nějakému mainstreamu, který jsme žili a dlouho jsme ho nějak respektovali nebo v něm fungovali, tak se proti němu potřebujeme začít vymezit. Ani ne tak, že by to byl jenom nějaký prvoplánový vzdor. My potřebujeme zjistit, kdo jsme my. A to často můžeme zjistit jenom v jakýsi polaritě vůči něčemu. Zažíváme to s dětma ve 3 letech, zažíváme to v pubertě. Je to úplně to samé. Od něco se odrazit a na druhé straně zjistit, kdo jsem já. A čím líp to mám možnost zjistit, čím jsou ty struktury pro mě pevnější, uchopitelnější, zdravější, neříkám přísnější, říkám zdravější, tak čím jsou ty struktury zdravější, tím já můžu svobodněji vznikat. Mm-hmm. Protože když mě za to, že poprvé přijdu domů až ráno, doma zmlátěj, tak to může být hodně rychle trauma nějakého mýho poprvé vznikajícího svobodného rozhodování, byť třeba nebylo úplně chytrý, ale bylo svobodný. Ale pokud si doma se mnou sednou a řeknou mi, jako že teda o mě měli opravdu strach a že se teda nepřeju, aby to bylo takhle, ale že tomu rozumějí, tak nějak podpořejí tohleto moje vznikání. Takže tady v tomhletom náctiletém vývoji je nesmírně důležitý, aby ty hranice, které dostáváme od rodičů, učitelů, autorit, tak byly velmi jasný, velmi čitelný a zároveň zdravý ve smyslu laskavý a velmi dobře vysvětlený. Uh-huh. Proč se to takhle děje? Uh-huh. Proč to chceme? A že to není jenom takhle jsem to řekl a takhle to bude, ale přeju si, aby se tohle dodržovalo, protože když by tohle to došlo do nějakého extrému, tak to může být nebezpečný pro tebe nebo pro druhý. A musí to být srozumitelný.
pro dítě v jakýmkoliv věku. Tohle musí být srozumitelný. A tohle bylo poprvé pro mě, když se zase vrátím k tomu svýmu příběhu, kdy jsem začala zažívat velmi bolestivý situace ve vztazích s klukama skrz tady tyhle ty sítě. Mm-hmm. Takže přicházelo to, že jsem někomu teda poslala tu fotku a on mi vyhrožoval, že ji někde uveřejní, když mu nepošlu další. Nebo víc nahou, nebo něco takového. Že mi chodili na těch četech opravdu problematický zprávy. Dneska bych to označila jako nějaký jako predátory a tak. Mm-hmm. To, že jsem se na zdi Facebooku dozvěděla, že mě na Gimplu tehdejší kluk podvádí, protože tam měli špatně nastavený to soukromí. A najednou se něco tak křehkýho a teprve vznikajícího, jako moje sexualita, ocitlo vystavený na odiv tady tomuhle neuchopitelnému a chaotickému světu internetu. A cítila jsem se velmi ohrožena. A vedlo to k nějakému znejištění, jaká bych teda měla být, abych i v tomhle světě internetu, který se začal zdát být čím dál důležitější, byla tou úspěšnou. Postupem času jsem zjistila, že by to třeba znamenalo mít tam vyzývavý fotky, což jsem odmítla, nevím, že to dělat nebudu. A postupem času jsem zjistila, že by to znamenalo tam trávit opravdu spoustu času. To byla chvíle, kdy jsem poprvé ten Facebook úplně zavřela. Ale to znejištění z toho, co teda chtějí ti muži, protože samozřejmě, že mě zajímalo, co chtějí muži. Byla jsem k ním vždycky přitahovaná a zajímalo mě, jak se k ním víc přiblížit. Tak to začínalo být čím dál víc matoucí. Tak, a to je jenom příběh vlastně heterosexuální dospívající holky. A vůbec si nedokážu představit, jak když třeba v těchto těch dospívajících letech v sobě najdou tyhle ty tendence lidi, že začne přitahovat stejný pohlaví, nebo že začnou mít pochybnosti o svém těle, což je taky extrémně zvýrazněný tím internetem. Pak se dozví, že je tady varianta toho si nechat to tělo přeoperovat a začnou nad tím přemýšlet. Stejně jako my jsme tehdy začali přemýšlet nad tím, jestli si nepořídí ten piercing, co má kámoška. Je to podobný. A teď nehodnotím, jestli tyhle ty věci jsou dobře nebo špatně, ale je jasný, že spoustu z nich je otázkou vývoje, otázkou hranic ve společnosti a otázkou toho, co se s námi děje v tom prostředí internetu, který v tuhle tu chvíli vytváří velkou část světa, ve kterém se pohybujeme. Podle mojí zkušenosti to pro současného dospívajícího člověka musí být ještě tisíckrát víc matoucí než pro mě tehdy, když existoval zatím jenom Facebook nebo chat. A vidím to na svých klientech, vidím to na dospívajících lidech, kteří stále víc a víc potřebují něco jako psychoterapii nebo psychiatrii, že ten svět je extrémně matoucí. A to už se dostáváme k odpovědi na tu tvoji druhou otázku. Moje touha je, aby do mojí terapeutické praxe nebo na moje semináře nebo kurzy nebo vícedenní akce přicházeli lidi zažít tak hluboký bezpečí a tak dobrý prostor k tomu, aby se ponořili do sebe, že všechny tyhle ty věci, o kterých pochybovali, jestli by jimi měly být nebo neměly být, nebo jestli je s nimi něco špatně nebo cokoliv, aby tohle to všechno mohlo utichnout a aby někde v té hloubce našli sebe. A já vlastně nevím, jestli tam najdeme muže nebo ženu, nebo koho tam najdeme. Ale jistý je, že tam najdeme místo, ze kterého je pro nás přirozený vycházet. Mm-hmm. A ještě teda doplním, že to místo, ze kterého vycházíme, je v člověku vždycky nějakým způsobem sexuální, protože sexualita je vlastně středem našeho života a toho, že tady vůbec můžeme být. A aby mohla být sexualita během života naplněná, tak potřebuje právě tu polaritu, o kterou může vznikat. Je to podobný, jako když vyrůstáme. Tam, kde se rodí tvoje sexualita v nácti, tak stejně to potřebuje i později. Potřebuje vůči sobě mít dobrou polaritu. Proto se dívám taky na svět
binárním způsobem. A nemusíme to už nazývat mužem a ženou, ale jistý je, že musím být s bytostí, se kterou, která mě přitahuje, dostatečně odlišná na to, aby mezi námi mohlo vzniknout napětí a přitažlivost. Mm-hmm. Mě teď tam zaujalo několik věcí, co jsi zmiňovala. Jednak to, že když my dvě jsme vyrůstali asi v podobné době, tak vlastně ještě pořád převažovala ta existence v tom offline světě, že jo? Mm-hmm. V těch formativních letech právě. Když to dneska už bych řekla, že pro spoustu dospívajících teenagerů je to v obráceně. Ty se vlastně primárně pohybujou v tom světě internetu, kde přesně to zmatení musí být ještě stonásobně větší, než je v uvozovkách přirozený prostě přesně tou snahou se vymezit vůči prostředí, ve kterým žiješ. Ale zároveň je tam ta protipolární síla toho, tý touhy hrozně zapadnout, že jo? A někam patřit. Takže přesně potom ta asi tendence identifikovat se vlastně v tu chvíli možná s čímkoliv, co ti dává smysl, nebo co v tu chvíli ti dá i třeba jenom nějakou úlevu vlastně, že jo? Než to, že by si se v tom opravdu cítila bezpečně, nebo jako, že to je tvoje, ale prostě jenom ti to přinese na chvilku úlevu od toho věčného zmatku. My jsme se o tom teď bavili s mojí mámou, která je teda ještě, že jo, o generaci starší než my, tak ty to neměli vůbec, tenhle ten střet s internetem v této době, ale třeba moje máma je zrovna žena, která vlastně celý život de facto se svojí ženskostí tak trochu bojuje, jo. Vždycky byla spíš, oblíkala se jako chlap, vždycky měla tu mužskou módu ráda, i jako dospívající právě se s tímhle hodně prala a ona mi právě říkala, hele, já kdybych vyrůstala dneska, tak já jsem 100% už na nějaký hormonální terapii nebo něco takového, protože já jsem byla třeba 5 let, když jsem dospívala přesvědčená, že jsem ve špatném těle, jo? Že si prostě myslela, že je kluk a že chtěla být součástí i toho mužského světa víc, nebo že třeba vlastně celý život má velmi ambivalentní vztah ke svým jako prsům a podobně, ale zároveň teďka, nebo už delší dobu, že jo, je vlastně šťastná, že je ženská, jednak protože se mohla stát matkou, druhak, protože vlastně si uvědomuje, že jo, tohle jsem já, jenom jsem prostě mimo škatulky trochu. A říkala to vlastně s takovým soucitem i jako vůči tomu svýmu mladšímu já, mně přišlo, že právě jak hrozně těžký to období toho sebehledání v té pubertě je, jak zmatený člověk může být a s jakýma výzvama se dnešní generace v tomhle ohledu střetává, no. Ty jsi předtím, než jsme začali nahrávat, mluvila právě o tom, možná je to něco, čím bychom potom měli skončit, ale mně to teď přišlo tak jako intuitivně v souvislosti s tímhle, že ta polarita, kterou tam právě máme a vlastně svým způsobem i musíme mít asi ve vnímání světa nebo v existenci ve světě vůbec, abychom právě věděli, kdo my jsme v kontrastu vůči něčemu jinému, tak se ale právě s nějakou fluidní nepolaritou nevylučuje, že naopak k ní vlastně ve výsledku potom může v nějakých situacích dospět, jo. V tom jako smazání právě nějakých vnitřních asi kategorií nebo škatulek. Mě to napadlo teď právě v souvislosti s tou mámou, že přesto, že to měla takhle bipolárně daný, tak teďka, a nevím, kdy tenhle ten okamžik přišel, ale s nějakou jistou jako zralostí osobnostní asi, se jí najednou ty kategorie vnitřně smazaly a začalo jí to být jedno, kým je v uvozovkách, protože je prostě tím, kým je a nepotřebuje tomu už dávat tu danou nálepku. Je tohleto jeden z těch důvodů, proč s tímhletím tématem pracuješ? Že vlastně na začátku je potřeba ty kategorie možná někdy zvýraznit proto, aby se potom třeba později mohly vnitřně pro jedince smazat a nevnímali je tak palčivě? Hmm.
Chci zareagovat ještě na to, co jsi popisovala minule, nebo před chviličkou o to první, o mamince, jo? Když bych žila v dnešní době, tak už jsem možná na hormonální terapii, jo? To znamená, že když by měla tehdy tu možnost, tak by možná udělala rozhodnutí, který by bylo nevratný, nebo minimálně hodně ovlivňující vývoj jejího těla. A to je právě specifikum toho dneška, že my samozřejmě během toho dospívání a hledání sebe a možná i později procházíme různými fázemi. A potřebujeme si vyzkoušet ty jednotlivý způsoby chování, reagování. Spoustu z nás má z toho dospívání zkušenost, že jsme třeba chytali způsob, jakým se chová nebo mluví někdo, s kým trávíme hodně času. A vlastně jsme nepoznávali sami sebe z měsíce na měsíc a pak se měnili z hudební styly a tak, jo. Potřebujeme to. Ale dneska, jak se hodně zdůrazňuje, že je to identita a navíc se ta identita svým způsobem, teď to cizí slovo je solidifikuje, jo, ale že se zpevňuje v tom internetovém prostředí, přesně tak, tak tím je vlastně zpětně tlak na to, aby když už jsem teda vystavila na tom internetu tu personu, takže bych měla tak žít. A může to vytvářet vlastně tlak na to právě podstoupit nevratné věci, jako jsou operace, jako je braní hormonů a takovéhle věci. Jo? Takže najednou ty možnosti, jak na sebe navléknout novou personu, jsou extrémnější než dřív. Jo? Takže to mi přijde vlastně v něčem nebezpečný a můj názor osobní je takový, že bych třeba nepovolila nevratný zákroky před 18. rokem, ale to, když teďka slyším, že se to děje už daleko dřív, tak mě vlastně trošku leká. Ale to je nějaký můj pohled a nemám vlastní zkušenost ani se sebou, ani s takovým dítětem. No a potom to další, jo? A když maminka vyzrála, tak, že vnímá, že se to stírá a že už nepotřebuje něco vůči někomu vymezovat, ale třeba si jeden den vezme kalhoty a stáhne si vlasy, takže vypadá víc jako kluk a druhý den si vezme sukni a je v tom spokojena. Jo, tak to je přesně ta chvíle, kdy nastává nějaká vnitřní svoboda už v tom. A mám chuť ještě k tomu říct, že za nejvíc problematický považuji, že jak moc se z něčeho tak intimního, jako je vnímání svého těla nebo svojí sexuality, dneska právě vytváří ta identita. Mm-hmm. Protože když začnu ze svojí sexuality dělat identitu, já jsem gay, já jsem bisexuální, já jsem trans, já jsem pansexuální, já jsem fluidní, tak opět i fakt skrz ten internet, já to zdůrazňuji, protože to má nesmírný vliv, jo? Ale i v mojí sociální skupině vlastně zdůrazňuju o sobě nějaký rys, o kterém se bohužel čím dál tím víc říká, že je vrozený. Ale už taky se tady tohleto mění a čím dál tím víc se na sexualitu kouká jako na z části vrozenou, z části danou výchovou a z části samozřejmě danou v společnosti, ve které vyrůstáme. Jestliže budeme o veškerých variantách sexuality říkat, že jsou vrozený, tak je to jako když bychom ve středověku řekli, pán Bůh tak chtěl. Mm-hmm. Je to iracionální, je to nepravdivý a je to nebezpečný. Sexualita je intimní vnitřní svět člověka, který se vyvíjí a který má místo jenom s partnery, se kterými máme bezpečný vztah. Je to něco, co by se nemělo vystavovat ven a vytvářet z toho identita, protože se to mění a protože je to velmi osobní. A ten problém je v tom, že potom se z té sexuality ztrácí vlastně bezpečí, důvěra, ztrácí se z ní láska. Jestliže se z toho vytvoří odznak, jestli se z toho vytvoří identita, jestli se z toho vytvoří něco, čím jdu bojovat, pak se z toho ztrácí ta jemnost, křehkost a bezpečí, k
který potřebuje láska, aby tady mohla být. A to je problém, protože potom se středem naší bytosti stává vytvořená identita a středem naší bytosti přestává být zdravá, láskyplná sexualita. A ve chvíli, kdy tu identitu vytváříme z něčeho jiného než ze zdraví sexuality, tak ji nutně vytváříme z ega, vytváříme ji z konceptu o tom, kdo jsme, a sami sebe neustále vůči těm druhým porovnáváme a zjišťujeme, kde jsme, jako kdyby nám pořád bylo těch náct. A bohužel tam zůstaneme a pak to jde hodně do bojovných rovin, jo? Jak se teďka kolem toho děje. Ale pokud se znovu zličtíme, a to je záměrem všeho, co dělám s lidma, pokud znovu jdeme k tomu hlubokýmu, klidnému ponoření se do toho, co opravdu cítím, že je moje, bez ohledu na kohokoliv jinýho, tak začnu ve skutečnosti v sobě, bez ohledu na tvar svýho těla nebo na zrovna prožívanou sexualitu, tak začnu v sobě nacházet tyhle ty dvě polarity. A možná jako nechci dělat krok tam, že bych říkala, jaký jsou. Ale začneme to nacházet. Někdo to bude vnímat jako, že je to rozpor mezi hlavou a srdcem. Někdo bude říkat, že to má mezi myslí a tělem. Někdo řekne mezi mužským a ženským. Někdo řekne mezi racionalitou a prožíváním. Ne, to nechám na každém. Ale jistý je, že nějaký druh vnitřního rozporu tady je vždycky přítomný. Nebo to může být třeba mezi mojí prožívající částí a mým vnitřním kritikem. To už je jedno. Ale ten rozpor tady je a ten rozpor tady je úplně v celém životě. Neustále nějaký. A stejně tak existuje v nás. Pokud budeme ignorovat, že tady tenhle ten rozpor existuje, tak ho ve skutečnosti necháváme zatuchnout a narůst. A pak jsme neukotvený a ubližujeme sobě i lidem okolo. Pokud ten rozpor uznáme, jsme ochotní se mu otevřít a jsme ochotní ho prožít, pak přirozeně začnou obě dvě tyhle polarity naší osobnosti zrát. Já bych to nazvala možná s částí prožívání, energie, toho, co v nás je nekontrolovatelně proudící, protože se třeba nerozhodneš, jako teď se zamiluju, ono to přijde. Je to energie, je to něco, nemůžeš se rozhodnout, teď budu smutná. Ne, přijde to. Jo, něco, co zaplaví. Energie. Nevíme odkud a nevíme, kam odchází, přichází. A to druhý, to je nějaká moje přítomnost, vědomí, nějaká patří do toho i mysl a racionalita a hlavně je to prostá přítomnost. Tady, v těle, v tomhle okamžiku. A ta je tady přítomná vždycky, bez ohledu na to, jaká se objeví energie. Že jo? Takže tyhle ty dvě věci jsou tady přítomné v každém okamžiku a čím víc se jim otevíráme, a čím víc vnímáme ten neustálý proměňování mezi tím, že na chvilku tvoji pozornost přitáhne prožitek ve tvém těle a na chvilku tvoji pozornost přitáhne jenom přítomnost jako taková, tak tím víc se to v nás začne vlastně přirozeně propojovat a nakonec zjistíme, že už nás ani nenapadne řešit, jestli teď jsem ženská nebo mužská nebo jaká. Už nás ani nenapadne sami sebe soudit za to, kdo nás přitahuje. Už ze sexuality a z projevu se stane vlastně nikdy nekončící proud přirozeného života a přestane existovat ten hlas v nás, který ho hodnotí, jestli je dobře nebo špatně. A to je ta chvíle, kdy už není se vůči komu vymezovat. Už zbyde jenom svobodný život. Já jsem to celý vlastně asi zarámovala jako tyhle ty protipóly nějaký mužský a ženský energie, protože já sama osobně jsem se teďka zejména teda od dob mateřství začala hodně střetávat právě s tím, co já vnímám jako spíš ten ženský princip. A vidím to vlastně i
řekla bych u většiny svých kamarádek, jo? Že přijde mi, že v tom mateřství se to hodně zjitří, mm-hmm. A je to nějaká právě vlastně bojovnost najednou vůči těm principům, který s tím mateřstvím, který minimálně pro mě je z podstaty ženská věc, tak jdou ruku v ruce. Jo. A z tohohle pohledu pro mě byl práce s tímhle s tím konceptem nějaká vnitřní mužská nebo ženská energie, tendence, princip, jakkoliv to nazveme, hrozně přelomový, protože mi to pomohlo se víc uvolnit vlastně a přestat tolik bojovat. Jo. A je to něco, co právě vnímám i u těch svých kamarádek různě a tak, že když se tohle tématu nějak vnitřně začnou dotýkat a začnou povolovat takovou tu urputnost toho, jako to, že jsem ženská, ale neznamená, že musím jenom míchat ty vomáčky a utírat ty zadky a vlastně taková ta snaha jako, nebo možná zmatení plynoucí. Já teďka přemýšlím, jak to uchopit, aby to dávalo smysl. Jo? Já to řeknu na nějakém svém konkrétním příkladě. Já jsem, že jo, ženská, která má vystudovanou vysokou školu, magisterský titul, ještě ze zahraničí, věnovala jsem tomuhle vzdělání mnoho let svýho života. Takový ten člověk, co vždycky od něj měli všichni v rodině velký očekávání, co ze mě bude a nebude, jako udělám kariéru a díru do světa, ambiciózní a tak. A najednou jsem teda u té plotny, u těch plínek, jo, a úplně vlastně najednou totální krize identity právě, se k tomu vracíme a rozpor v tom, že na jednu stranu se jako půlku života připravuju na nějaký život, který ale jako nikdy nepřijde, protože matkou chci být taky, ale je tam najednou nějaká jako deziluze nebo zhrzení a rozpor mezi tím, že hrozně se chci realizovat, využít všechny tyhle ty věci, do kterých jsem toho tolik investovala a i ty představy o tom, kým vším mám a nemám být, co se ode mě očekávalo a co jsem očekávala já od sebe, ale zároveň i nějaký hrozný jako silnej vnitřní pocit, že ten domácí krb, to tempo života, který jde v ruku v ruce s tím mateřstvím a s tou výchovou těch dětí, to, že máš nějak flexibilní čas, nemusíš být od 8 do 5 každý den někde v kanceláři bez ohledu na to, jak se cítíš, jak je počasí, kterýmu dítěti je zrovna blbě nebo není. Jo, tak to je něco, co jako v čem je tý mý duši hrozně dobře, ale najednou jako neumím s tím vůbec fungovat. Protože je tam přesně ta urputnost, ta bojovnost s tím, no ale teď já jsem přece měla být to a to a přece nebudu jen ta míchačka omáček. Takový můj oblíbený obraz. Tak vlastně proto je pro mě tohleto téma hrozně zajímavý a přijde mi, že právě rezonuje jako vlastně s celou naší generací žen, kdy jsme měli mnoho z nás na začátku podobnou cestu toho. Hlavně musíš se dobře učit, aby s tebe něco bylo, aby jsi měla zaděláno na tu dobrou budoucnost, ale stále je tam i to očekávání toho mateřství, který pak už samozřejmě každá z nás taky prožívá jinak, jinak se v tom najde a tak, ale furt tam cítím tu bojovnost jako buď na jedné nebo na druhé straně. A čí bojovnost? Proti naší čemu? Naší těch žen, bojovnost buď vůči tomu, že očekávání, že mám chodit do práce a nemám být doma s dětma a udržovat rodinný krb, anebo naopak mám být doma s těma dětma, protože když půjdu do práce, tak jsem krkavčí matka, která je sobecká a nechce věnovat tu lásku a energii tomu, co je přece v životě nejdůležitější a to je ta rodina. No, ale tam je nejdůležitější, jestli my sami přijmeme jako nárok na sebe nebo jako součást svojí identity to, co slyšíme. Jo, a tady jsme vlastně znovu, jo, když mluvíš o téhletý bojovnosti, tak já vlastně v té bojovné pozici vidím ženu, která ještě nenašla svobodný sebeurčení. Protože abych mohla být bojovná, tak zároveň musím, část mě musí si myslet to samé, co říká ten člověk, který říká, že jsem krkavčí matka. Mm-hmm.
kdyby si ta část mě nemyslela, tak vůči němu nebojuju. Prostě mu řeknu, tak to není a jdu od toho. To znamená, že to, co slyším, je, že v nás je určitě intenzivně, a taky to sama cítím, nějaký tím jako vzdělávacím procesem daný koncept, jaká bych teda měla být. A ono opravdu jako je i taková ta tendence, že jo, jako buď chytrá, buď šikovná, musíš něco dokázat, musíš vystudovat, takovýhle věci. Já si dokážu představit, že to jsme opravdu od těch rodičů slýchali, jo, tyhle věci. A z té mateřské pozice taky vnímám, jako kdyby se dělalo něco, co musí vlastně ženy zvládnout tak jako mimochodem a tak nějak vskrytu a vlastně si na to nestěžovat a vlastně nezatěžovat tím toho chlapa a tak dále. Jo? To možná budou nějaký vklady našich rodičů, potažmo třeba v socialistické době, ve které oni vyrůstali. Jo, je to možný. Dobře. Ale pak teda zpátky k pozici té ženy, která teda je vzdělaná, doteďka měla nějaký ambice a teď teda doma s dětma, minimálně ty první 2-3 roky, a muž teda vydělává. Takže přichází vlastně situace jako extrémního stereotypu. Že teda jako fakt mám doma na krku ty dvě děti a teďka teda těch milion činností okolo nich, že jo? A do toho teda přichází ten muž. A dokážu si představit, že tam přichází vlastně nějaký takový jako pocit, jako že jsem nepochopená, nebo nedoceněná, nebo že mi měkne mozek, že můj potenciál není využitý a teď se o tom diskutuje. Jo. Ale já chci nabídnout, že to, co tam možná taková žena nevidí, nebo možná teďka se právě dostáváme jako k tomu jako ženský možná daru, nebo možná jako jak hluboce obdarovávající ta situace je. Protože když dovolíš to bezčasí, který s dětma přichází, protože oni čas nereflektují, takže se daleko víc vlastně orientují podle nějakých biorytmů, tak se tam pak začne objevovat taková jako hlubší, zemitější, tělesnější schopnost začít slaďovat ty biorytmy té rodiny. A najednou vnímáš, jo, jak jeden potřebuje spát, druhý potřebuje jíst, kdy si můžeš odpočinout ty. A pokud dovolíme to, že se to každý den tak trochu mění, a že se to mění i s vyrůstajícími dětmi, tak se ocitneme vlastně v něčem takovým velmi jako loďka, co se kolíbá na hladině. Ono se to začne slaďovat přirozeně i s naším menstruačním cyklem a postupně se vlastně začnou opravdu ty věci vylaďovat. A tady tahle ta schopnost harmonizování, vylaďování, být vlastně v takové jako harmonii s tím prostředím, tak to je jedna z hlavních vlastností energie. A energie je ve smyslu prožívání tohohle, co cítíme mezi námi, ale nedá se to zahlídnout, tak to je něco, na co bývají ženy naladěný lépe. Stejně tak to vnímají muži, ale bývá to pro ně složitější. A tohle je něco, co není daný žádným stereotypem nebo žádnou společenskou rolí. Tohle je zkrátka něco, co když jako žena přestanu vzdorovat a začnu být v tom nejlepším slova smyslu pasivní, to znamená, že vnímám, co ke mně vysílají ty bytosti v okolí a svým tělem to zpracovávám, tak v tu chvíli jsem čím dál tím víc sladěnější s tím, co je. A pak si velmi přirozeně všimnu, že se to nějak třeba sladí i s měsícem a tak, jo. Bylo divný, kdyby nás neovlivňoval, když se kvůli němu děje odliv a příliv a my máme tělo ze samý vody, že jo. Jo, takže tohle všechno se začne dít. A mám
obrovský pochopení pro to, že takovýhle proces naráží na dosavadní ego takové ženy. Protože to jde úplně zcela proti tomu být výkonná, racionální, úspěšná, někam to dotáhnout, mít nějaký diplomy, něco v té společnosti vydobít. Tohle jde zcela proti tomu. Pak je dobrý se ptát, jestli ta rychlost a náročnost toho, s jakou vychováváme děti a jakým způsobem chceme vychovávat děti, aby byly čím dál tím užitečnější pro svět, který si dal ekonomický výnos jako nejvyšší hodnotu. A jestli tohleto chceme dál dělat. Teď už se ozývají čím dál tím rozumnější hlasy, který znovu spojují děti v lesních školkách s přírodou, který daleko víc vytvářejí Montessori a tak, jo, že vytvářejí prostor pro to, že můžeme v životě dělat jako různé věci a nemusíme jít jenom dopředu. A taky mi přijde, že je ten nejvyšší čas, abychom začali dětem říkat, že nemusíme jít jenom dopředu, že se můžeme vrátit k něčemu, jako je kruh. Protože pokud půjdeme jenom dopředu, tak zničíme planetu velmi rychle. A pokud se znovu vrátíme ke kruhu, k tomu, že se věci opakují, že věci vznikají a že věci umírají a že ve skutečnosti toho nepotřebujeme moc k životu, tak se vracíme zase, i možná to cítíš teď se mnou, vracíme se k tomu, kam přijde ta žena, pokud se dá na situaci s dětmi. A já si dokážu představit, že tohle to zvedne některé tvoje kamarádky ze židla, jo? Protože to rozpouští ego. Ale já jsem přesvědčená o tom, že rozpouštět ego a třeba přijít k tomu, u čeho jsou ještě pořád úplně přirozeně přírodní národy. Že ve skutečnosti já nejsem tak důležitá. Jo, to vím, že tohle to jsi mi jednou řekla a málem jsem dostala psotník z toho. Ale mě vlastně celou dobu, jako to mluvíš, napadá, že je to vlastně zase otázka té identity, ne? Zase. Že to mateřství tě jako ženu právě dovede k tomu rozpuštění té identity, kterou jsi celou dobu budovala. Ano. A najednou, a pak konec toho mateřství tě nutí zase znova jí redefinovat de facto svým způsobem často, protože se ve většině případů musíš nějak znova zapojit do pracovního procesu a musíš zase v uvozovkách někým začít být, jakože profesně, že jo. A to je právě možná taky věc, která mě napadla u toho, jak jsi to popisovala, to mateřství jako nějaký to napojování se na bytosti okolo a harmonizování. Že to je vlastně hrozně krásný a krásný obraz a je mi u toho hrozně hezky, když to popisuješ. Zároveň to je způsob popisování mateřství, který já vůbec nikde neslyším. To je zajímavý. A většinou způsob, kterým mateřství slyším popisovaný, je naopak, nechci říct přímo degradující, jo. To ne, protože většina lidí samozřejmě uzná, že to je, jako je důležitá role, důležitá práce, bejt ta matka, že vychováváš ty další generace, ale vlastně zatím vždycky cítíš nějaký despekt oproti té tvý roli právě profesní. Jo? Mm-hmm. Jakože když bych třeba někam přišla a dejme tomu jsem třeba, byla bych žena v domácnosti i konec konců třeba po tom, co děti odrostly, tak já se prostě budu stydět to říct, že jsem žena v domácnosti vedle všech těch ostatních, co mají, já nevím, jsou marketingová manažerka, tamhle ta dělá tady to a tamhle ta dělá tam to. A že vlastně jsi neviditelná potom v tom velkém světě, v uvozovkách, tam venku, mimo ten domov. A že to vlastně vůbec není prestižního už vůbec být jako ženou udržující ten domov. Jo, ale že často a z toho podle mě často plyne ta bojovnost, jo, že já nechci být jenom ta matka, já jsem přece něco víc, jo. Jo.
Tohle cítím taky. Navzdory tomu, že nemám děti, tak cítím tenhle ten tlak. Jo? Ale zase je potřeba to trošku vrátit zpátky k tomu, jaká je osobní zkušenost. Ve skutečnosti nemůžeme říct, co existuje univerzálně. Máme jenom naší jedinečnou a velmi omezenou zkušenost. Nicméně ten jako určitý tlak nebo hodnocení minimálně cítím od mužů, kteří se pohybují třeba ve stejném oboru a jsou starší. Jo? A objevuje se to. Jo, to třeba to, když jako chce člověk nějakým způsobem vystoupit z toho, jako co se tam dělá, nebo jakým způsobem by se věci měly dělat. No. Jestli mi dovolíš být trošku teatrální, tak to je to místo, kde bych si pro lidstvo nejvíc přála, nebo určitě pro naší společnost, abychom znovu začali uctívat ženský bohyně. Ale opravdu jako ten archetyp, jo. Česká společnost je svým způsobem hodně ateistická, nebo minimálně moc lidi o tom nemluví a k přirozené spiritualitě se moc nevztahujeme. A když už, tak se ve směru nějakého křesťanství vztahujeme k nějakému starému pánovi na nebesích, jo, což je taky jako zvláštní. A dokonce i že kdybychom šli ještě dál, tak bychom zjistili, že pravděpodobně jako z Bible byly vymazané příběhy, kdy vedle Ježíše učila Máří Magdaléna. Jo, že tenhle ten jako křesťanský vliv je tady extrémně znát. A znovu, když půjdeme ještě do našich, jako do naší pohanské historie, nebo ještě do dob, kdy ještě než vznikly nějaký hony na čarodějnice, tak tehdy nějaký ženský božský princip, nějaký přírody, měsíce, nějaký cykličnosti, tohle všechno bylo uctívané, stejně jako ten mužský princip nějakého vědomí a prostoru a božského principu. A bohužel dneska tady není úplně přítomný ani jedno. Nějakým božským principem se bohužel stal možná vědecký paradigma, je dneska na podobné úrovni. A v neděli chodíme do nákupáku, že? Když mi přijde, že ten vědecký se třeba během covidu vlastně rozpad taky. Hmm. Že to jako ukázalo úplně. Jo, takže teď vlastně svým způsobem já se teď do toho vědeckého paradigmatu poměrně vydávám, protože se pohybuju ve výcviku, kde se zabýváme takzvaným systemickým přístupem k psychoterapii, což je přístup, který vychází z teorie chaosu a z kybernetiky a z teorie systému a tak, jo. Je to pro mě intelektuálně fakt hodně náročný do toho nějak proniknout. Ale teď čím jsem v tom hlouběji, tím víc mi to uklidňuje, protože nakonec, když se přenesu přes ty vědecký argumenty, tak i nakonec oni v těch knížkách docházejí k tomu, že to skrze co můžeme vůbec tady fungovat a vytvářet společně zdravou společnost, je nakonec ta láska. Mm-hmm. Jo, a ne ve smyslu romantické lásky, ale ve smyslu schopnosti mít takový respekt k druhému člověku a zároveň toužit společně s ním vytvářet něco krásného, až se společně zharmonizujeme tím nejlepším způsobem. A tohle bych si moc přála, aby bylo víc, jako možná ten respekt, ale možná vlastně jako ta touha po té harmonii mi tam přichází nejvíc, jo? Protože když jsem přesvědčená o tom, že když se začne ženám dávat větší respekt k tomu, co cítí, co prožívají, co vnímají v prostoru, aniž by se to dalo ověřit, tak to budou ženy, které budou schopné daleko lepším způsobem zharmonizovat takové věci jako vzdělávání nebo fungování ve firmách. Jo, a teď
určitě jako nedělám krok jako do nějakých jako feministických jako kvót, kolik tam máme zaměstnat žen, jo? To ne. Spíš ten ženský pohled na věc, který se opravdu nedá doložit. Já vlastně nedokážu žádným způsobem doložit nebo jako vědecky podložit to, že se prostě během menstruace má odpočívat. A když budu odpočívat dost, tak potom tu další fázi budu mít víc energie. A když si dovolím před menstruací mít hodně, hodně extrémní emoce, tak to znamená, že se během menstruace věci i psychicky vyčistí. Takovýhle procesy muže nemají, nebo je nemají určitě v takové intenzitě. Jo. Mě teď napadá jenom, vlastně myslíš, že možná ta bojovnost, se kterou je třeba pro mě osobně teda hodně právě spojený i feminismus moderní. Já vlastně ho hodně vnímám jako bojovný a proto se třeba často, přestože v mnoha ohledech se určitě jako bych mohla za feministku považovat, jo, z hlediska nějakých těch požadavků feministických nebo cílů, který mají pro nějakou rovnoprávnost v určitých ohledech a tak, bych se s tím mohla identifikovat, tak to vlastně nedělám ráda právě kvůli tý energii, která z toho pro mě jde a která je tato bojovná. Myslíš, že to pramení právě z týhletý snahy o respekt právě k tomuhle? K tomu, jako jak my ženy vnímáme svět a že je to právě často způsob, který je jakoby neobhajitelný pro ten mužský svět, který do něj nemá tolik přístup právě, protože je spíš racionální, argumentačně podložený. Přijde mi opravdu důležitý, jaký druh argumentů a jaký druh energie do toho vneseme. Mm-hmm. Já třeba určitě nejsem pro rovno, nebo jakoby úplně zcela jako rovný nároky a příležitosti pro muže a ženy. Mm-hmm. Já bych nechtěla řídit bagr, prostě ne. A nechtěla bych po muži, aby v prvním roce vychovával moje dítě. Prostě takhle to mám. Takže určitě jako rovný nároky ne. Ale co mi přijde velmi důležitý, je rovnocennost. Že cokoliv, s čím já přicházím jako žena, má stejnou hodnotu, je stejně cenný, i když je to velmi odlišný, to, než to, s čím přichází ten mužský svět. A začít opravdu s větším respektem spolupracovat. Jo? Připojím k tomu svoji vlastní zkušenost. Byla jsem minulé léto na psychoterapeutické konferenci a přednášela jsem tam před kolegy o něčem podobném, jako se bavíme dneska. A vlastně to, co jsem tam vnesla, bylo to, že pokud se s klientem jako terapeuti bavíme o nějakým jeho problému, tak je nejdřív potřeba poměrně takovým vědomým, takovým racionálním způsobem prozkoumat nějakou síť kontextů a souvislostí, který ten člověk s tím problémem má spojený. Ale v jednu chvíli se dostaneme na takový místečko, kde už možná slova dojdou, protože se dostaneme k něčemu, jako je jádrová bolest uprostřed toho problému nebo nějaký nejhlubší emoční prožívání. A mluvila jsem o tom, že dokud s člověkem propátráváme krajinu jeho problému, tak je proměrně účinný být i jako terapeut v úvozovkách více v mužské polaritě, protože jsem věcná, jasná, vidím souvislosti, dokážu věci spojovat a dokážu mi to dát celý obrázek. Ale ve chvíli, kdy se dostaneme k něčemu jako jádrový emoční zranění, který je většinou v ukořené mnoha našich problémů, tak je naopak daleko užitečnější být jako terapeut naladěná v něčem v úzovkách ženském a to je nějaký přijetí, laskavost, prohloubení a společný bytí s tou emoční bolestí. Pak tam vzniká něco, čemu psychoterapie říká korektivní emoční zkušenost a dokonce se teďka ukazuje, že se na základě takového přístupu rekoncilujou vzpomínky a může ten člověk opravdu začít myslet jinak o své minulosti. Tohle to jsem tam přednášela, dokonce jsem si to i s kolegy vyzkoušela. A
reakce byly různý, ale reakce od jednoho konkrétního kolegy mě nějak jako mě hodně zasáhla hluboko, protože on vlastně řekl, vy jste docela hezká, vy jste docela sympatická, ale z toho, co říkáte, jsem úplně v prdeli. Takže to vlastně narazilo přesně na to, co jako ženy nechceme. To, že jsem hezká, je přece úplně jedno. To, že jsem hezká, přece neznamená, že můžu nebo nemůžu něco říkat. Jak souvisí to, že jsem hezká nebo vám sympatická s tím, co jsem právě říkala. A určitě mi rozumíš, jako co všechno to zvedlo. Já jsem teda v tu chvíli nedokázala reagovat, já jsem už jenom zadržovala slzy. A pak jsem to hodně oplakala, hodně mi to ublížilo. Ale proč to celý říkám, je to, že teda jednak to pro mě byl podklad jako k velkému nějakému vnitřnímu zrání, jo? Ale nádherným způsobem se potom k tomu postavila jedna z mých starších kolegyň, která mě přišla i podpořit, obejmout a tak, byla fakt skvělá. A ona potom v závěrečném setkání, kde tam byli všichni, tak by mohla přistoupit k tomu, jako chováte se bez respektu, to jsou ty chlapy, do nebe volající šovinismus, nevím, prostě mohla by být velmi bojovná. Ale ona k tomu přistoupila tím nejnádhernějším ženským způsobem. Ona mu říká, já vám děkuju. Já vám děkuju, protože každý takovýhle setkání musí mít někoho, kdo vyzývá, kdo vytvoří tu provokaci a někoho, kdo nám může ukázat, kde opravdu ten přednášející stojí. A já vám moc děkuju, že jste tuhle tu nevděčnou roli vzal na sebe. A tohle je harmonizující přístup. Já ve skutečnosti nechci s muži bojovat. Ani si nemyslím, že oni něco dělají špatně. Naopak je mi trochu líto, že vnímám, že ve veřejném prostoru muži přestávají vstupovat do nějakého takového jako jemného flirtu, který byl dřív v tom společenském prostoru přítomný, protože mají strach, jak zareagujeme. Miluju muže, miluju ženy. Jo, je to, vlastně přece chceme být ve spolupráci. I ten muž, který možná někdy působí nerespektujícím způsobem, tak on taky vychází z nějakého svého nastavení a z nějaké svojí výchovy. A pokud je spojený se svojí sexualitou, tak ve skutečnosti touží být k ženám velmi blízko. A možná, že ve chvíli, kdy se přestaneme spojovat s identitou, ale začneme se znovu spojovat s hlubokou přirozenou sexualitou, tak zjistíme, že ta touha je, aby v nás samých se propojilo mužský a ženský a aby se to začalo propojovat i venku. Vidíš, mě tam k tomu hned napadá úplně zase právě takovej bojovný spíš postoj, protože to, co popisuješ jako harmonizující, já si tam hned říkám, no jo, ale co když jako jeho to nějak nepoučí, co když on prostě příště zareaguje úplně stejně jako blbec a prostě dál ubližuje lidem, že jo. Že, a to mně přijde, že často je... Bojovnost to jenom zvýrazní. Že to je často ta motivace za tím, jako musíme ty muži, musíme jim ukázat, musíme jim je naučit, že tudy cesta nevede a tou jako přívětivou, vlídnou, podobně vyznívající reakcí, tím na to oni neslyší. Tím jakoby. Toho změníme nejvíc. Ve skutečnosti hluboko v tom muži je malý kluk, stejně jako v nás je malá holka. Ve chvíli, kdy do toho půjdeme bojovně, tak něco v nich se obrní vůči našim emocím a zpátky dokážou být ještě bojovněji, protože bojovat nikdy nebudeme lépe než muži. Bojovnost nikam nevede. Naopak to zharmonizování se s tím nejcitlivějším v něm může něco změnit. Mně k tomu napadá, teďka teda evidentně procházíme nějakou transformací těch rolí, nebo otázka, to možná procházíme jako celou dobu nějakým způsobem, ale teď mi přijde, že jsme hrozně právě neukotvení v těch kategoriích nebo v těch identitách toho právě, kým jako nechceme být a kým bychom naopak chtěli být. Přijde mi, že často právě máme mnohem jasnic v tom, vůči čemu se vymezujeme, než to, k čemu směřujeme. Co je
teda pro tebe, nebo jak třeba vypadá pro tebe v praxi právě nějaká ta zharmonizovaná vnitřní energie, kdy právě se o tu polaritu opíráš, ale zároveň na ní nestavíš, jestli dává smysl to, co říkám. Já nevím, na co se ptáš. Ptám se na to, jak vlastně být v moderní době asi v sobě ukotvenou ženou. V téhletý tendenci bojovat, vymezovat se, často nevědět, kým jsem nebo kým mám být. Kde je ta... protože když vezmeme v úvahu to, že jakoby ta stará tradiční role ženy, která je jakože submisivní a někde o krb se starající to, vůči čemu se vymezuje ten feminismus, je, dejme tomu, ten starý archetyp a ten novej je nějaký, nevím vlastně jaký, asi jakože ženy jsou víceméně muži v očích feminismu. Kde je pro tebe nějaká jako zdravá poloha uprostřed? Nebo nevím, jestli uprostřed. No ale to je, jako kdybychom chtěli znovu vytvářet jako nějaký předobraz a shodnout se teda na tom, jak je to správně. Jo. Netuším. Jo. Netuším, jak je to správně. Ale cítím, že ve chvíli, kdy si dělám kvalitní čas, ve kterém jsem jenom sama se sebou, tak ať už je to meditace, nebo procházka, nebo tanec, nebo knížka, nebo deník, to má každý jinak, jo? Ale je to opravdu dohloubky jdoucí ochota být se sebou a pravdivě se ptát, jak se teď opravdu cítím a co se teď opravdu děje. A čím víc tohle děláme, muži nebo ženy, nebo kdokoliv jiný, tak tím víc se objevují tak autentické věci zrovna pro tebe, tak nezávislý na tom, jaký je vzor, jak žije kamarádka, co říkali na internetu, co je na Instagramu, co si o tom kdo myslí. Objevuje se absolutní vnitřní nezávislost. A v ní mám jeden den chuť se ověsit šperkama a druhý den chuť si na sebe vzít pánský sako a třetí den se pomilovat s mužem a čtvrtý den na ně omylem. Takže nevím, ta ženská podstata, ta lidská podstata je neuvěřitelným nádherným způsobem proměnlivá. Problém je to, když z toho vytváříme identitu, protože v tu chvíli se zpevňuje naše ego a zpevňuje se naše připravenost bojovat za něco. Není ale identita do jisté míry potřeba pro to, aby si byla nějakým způsobem ukotvená ve fyzickém světě? Ano, ale buďme velmi opatrní, odkud pramení. Mm-hmm. Jestliže zůstane pramenit z toho, co já si myslím, že si ostatní myslí, že já bych si měla myslet, a co si myslím, že by si ostatní měli myslet a já se o to postarám, tak je to problém. Tak bojujeme s druhými, bojujeme se sebou, bojujeme se svým tělem a budeme ubližovat sobě i druhým. To je problém. Odsud, když vychází identita, to je problém. My potřebujeme velmi poctivě si se odpojovat od obrazovek, od sociálních sítí, od myšlenkových světů druhých lidí. Potřebujeme chodit k sobě, ke svému tělu, ke svému nejhlubšímu pocitu. A odtamtud začne přicházet něco, co je, já jsem si jistá, že je to moje identita, ale nepotřebuji, aby to někdo potvrdil. A pak jdu a můžu v tom světě vytvářet něco, co opravdu pramení ze mě. Nemám takhle tělo, takhle šatník a takhle byt a takhle partnerství, protože se zdá, že to je na Instagramu populární. Děsí mě, když narážím na ty příspěvky How to become dead girl. Ta, co ráno cvičí a pak se dá to mokalata a pak co, nevím co. Prostě jak se stát tou holkou, kterou tam vidíš na těch fotkách. Vykašleme se na to, jak se stát někým. Pojďme prozkoumávat, jak být nikým.
tam je svoboda. Samozřejmě, že určitý jako rysy našeho temperamentu a našeho ega jsou potřeba k interakci se světem, stejně jako je k tomu potřeba fyzické tělo. Ale dokud se držíme té iluze, že tady ve vnitřním prostoru existuje něco jako pevná struktura já, tak bojujeme za chiméru, je to iluze. Jen chci podpořit kohokoliv, kdo to uslyší, ať si sedne a zkusí zjistit, kde je to já. Neexistuje tam, není tam přítomný. To, co se objevuje každou chvíli, jsou ve skutečnosti ty nejpřirozenější, nejautentičtější impulzy, které vznikají od někud z hloubky tvýho těla a tvůj mozek se o tom stejně dozví až po pár vteřinách dokonce. Proto lidi říkají, že neexistuje svobodná vůle, ale existuje svobodná vůle v tom, jak budeme ty naše vnitřní impulzy zpracovávat. Takže jestli je v té hlavě ego, který říká, musíš tohle a musíš tamhle to a musíš někomu dokázat a to, tak to je impuls, který přichází z toho vnitřního prostoru a jehož se stáváme obětí. Pokud vypěstujeme určitou zdrženlivost vůči svým vnitřním impulzům, tak nejenom, že možná přestaneme mlsat čokoládu a začneme běhat, ale taky přestaneme podlíhat tomu hlasu, který je vzniklý z dosavadních představ našich rodičů a našich autorit a světa okolo. A pokud se dokážeme v sobě vytvořit tu vteřinku svobody, že ve chvíli, kdy mi něco říká, že něco určitě musím udělat, tak třeba nemusím, tak začne v každém okamžiku přicházet něco, o čem já nevím, jestli je to mužský nebo ženský, protože mě to nezajímá. Mm-hmm. A co si můžu být jistá je, že z toho vnitřního prostoru a z toho těla, který obýváme, začnou přicházet i nějaký sexuální impulzy ve smyslu touhy. Nejenom touhy po sexu nebo po partnerovi, ale taky touhy potom pomilovat se se světem. Nechat ho do sebe vstoupit a zároveň vstoupit do něj. Je to mužský i ženský. A já chci kolem sebe zažívat víc lidí, kteří neřeší o tom, co si kdo myslí, ale svobodně vytvářejí ve světě opravdu sebe. A tady by se toho mohl chytnout jako někdo, kdo argumentuje nebinární nebo fluidní pohled, že on teda tohleto dělá, jo? Ale ve skutečnosti ne. Není to svobodný. Pokud mám potřebu bojovat za svou sexualitu, nejsem svobodná. Sexualita má být žitá v nevinnosti a v lahodnosti toho, že to je to nejintimnější, co můžeme zažívat s někým, komu věříme. Nemá to být štít a nemá to být na vlajkách. Není zároveň ale nějaká bojovnost pochopitelná a možná i přirozená v situaci, kdy se třeba člověk v rámci nějaký menšiny, se kterou se identifikuje a jsme u toho zpátky, cítí utlačovaný, nebo jakože že jsou to třeba lidi, který konec konců můžeme to stáhnout i na ty ženy, jo? Že ta bojovnost přece často pramení z pocitu, že dlouho jsme nebyli právě respektovaný nebo vyslyšený a že je potřeba se proti tomu nějakým způsobem ohradit. Ale proti čemu? Proti čemu? Utlačovaný kým? Jo? Já bych ze svojí situace s kolegou mohla vyextrapolovat, že tohle teda znamená, že teda proti mně teďka stojí jako patriarchát a šovinistická autorita a mohla bych začít jít bojovat za to, aby se patriarchát změnil. Ale já ve skutečnosti netuším, jako co to je. Můžu to ale osobně, jedinečně zažívat ve svém životě s konkrétními lidmi. Mm-hmm. A pak, pokud to stáhnu jenom na osobní zkušenost, a nebudu chtít bojovat proti něčemu, co ani co je neuchopitelný a co je neexistující, jako patriarchát nebo co, ve skutečnosti to neexistuje. Jenom je to nějaká sada osobních zkušeností. A pokud jdu k těm osobním zkušenostem, tak musím sama sobě přiznat, že na podobné chování mužů opakovaně narážím. Spoustu žen taky. Ale já sama osobně, jedinečně, na něj opakovaně narážím. Čím to může být?
Jednak je teda ve mně nějaký dětský zranění, protože jsem s podobným mužem měla kontakt už, když jsem vyrůstala, tak to je jedna věc. A to je moje zodpovědnost na tom ho vyléčit. A pak je ve mně taky určitá bojovnost, protože jako mladá žena se vzděláním chci mít nějaký respekt. Ano, takže to je tady taky přítomný. Ale potřebuju opravdu, aby mě konkrétně tenhle člověk uznal, anebo stačí to, že po pár sezeních psychoterapie odejde jiný muž s tím, že jsem mu pomohla. Ve skutečnosti v té osobní jedinečné zkušenosti je bojovnost potřeba velmi zřídka. Pokud už je potřeba, pokud jde někdo zneužívat, schazovat nebo nějakým způsobem útočit, tak pojďme. A buďme v tu chvíli, v ten okamžik, velmi, velmi hlasitý a velmi konstruktivní a pojďme velmi dobře proti, v tu chvíli, v ten okamžik. Ale plošně se postavit za ženy, ve chvíli, kdy vidím, že každá jsme jiná, proti patriarchátu, když vidím, že každý muž je jiný, k čemu je to dobrý? Stejně ta obrovská bojovnost zvedne jenom z druhé strany. U některých mužů strach, u některých mužů odpor, u některých mužů bojovnost. A roztáčí se to znovu. Já vlastně říkám, pojďme najít v sobě tu největší odvahu. Ne bojovat, ale složit zbraně a zeptat se sama sebe, odkud vycházím a za co opravdu bojovat chci a nechci. To je hodně silný. Já tohleto, co si teď pojmenovala, vlastně dlouhodobě cítím, jenom jsem to neuměla nikdy takhle pojmenovat. Vlastně ten princip toho, že když už něco bojuješ, tak stejně můžeš vždycky vyhrát jenom nějakou bitvu sama se sebou nebo sama za sebe a maximálně si možná můžeš přát, že to bude mít přesah na někoho jinýho. A mě od jisté doby, a je to zvláštní, já jsem dřív bývala takový hodně aktivistický typ, jo. Ono to možná jde ruku v ruce i nějak s věkem, že když člověk je mladší, tak má tendence k aktivismu, protože máš snahu měnit svět. To k tomu patří. No, ale od jisté doby, a asi nejsem schopná říct, od kdy mě to až vložně irituje, nějaký aktivismus a možná se to vrací k tomuhle, co jsi teď řekla. Ale zase na druhou stranu, já v sobě mám taky jako velmi jako sociálně aktivizační moment, jo? Tak taky jako bych ráda. Ale vlastně vidím, že pokoušet se za něco bojovat plošně vůbec nikam nevede. Jenom můj individuální život to vyčerpá. Proto se soustředím na to, jaká je kvalita mých jednotlivých setkání s lidmi, který potkávám a přebírám zodpovědnost za to, jak já jsem ten společný prostor spolu vytvořila. Jestliže tam vstoupím bojovně, bude tam bojovnost. Jestliže tam vstoupím s nějakou zranitelností a ochotou o tom diskutovat, třeba se na druhé straně objeví něco podobného. Ale znovu vlastně říkám, nenechme se tak moc unést prostředím internetu. To není reálný svět. Nehledě na to, že v tuhletu chvíli už algoritmy pro tebe v online prostředí vytváří svět, který nějakým způsobem odpovídá tomu, jak ty se na internetu chováš. Takhle nefunguje reálný svět. Pokud bychom to opravdu se dokázali od toho odklonit, například všechny vyzývám k tomu, aby příště odolali nutkání někomu odpovídat na nějaký komentář. 90% toho, co se tam napíše, je úplně k ničemu. Nemusíme to dělat. Nemusíme to znovu rozmíchávat. Nemusíme v podstatě znovu rozmíchávat tu polaritu. A ve chvíli, kdy s tímhletím přestanem, tak si stejně všimnem, že nějaká část společnosti bude mít větší vztah k přírodě, cykličnosti, dětem a zastavování se a nějaká část společnosti bude mít větší vztah k tomu budovat a posouvat se a nějakým způsobem prozkoumávat svět. To tady bylo vždycky a vždycky to tady bude. Ať jsou, ale nemusíme na základě toho bojovat. Možná poslední věc, kterou to pomalu uzavřeme. Ty se teďka věnuješ ženám a nějaký práci s nima intenzivněji než předtím. A
Co je ten hlavní důvod a motivace, že chceš pracovat právě s ženama, děláš vlastně večerní setkání, meditační? A víkendy. A plánuješ víkendy letní, které jsou taky zase jenom pro ženy. Mm-hmm. Jaká je ta hlavní motivace, proč právě pracovat s nima? Do kontaktu s mužem pro mě vždycky přichází i nějaký sexuální téma, takže je v něčem ta spolupráce s nimi komplexnější, protože tam ještě přichází to mužsko-ženský. Takže je to i určitá svoboda se ženami. A zároveň nacházím na té cestě tak krásný nástroje, který nějakým způsobem zrovna mojí duši tak nádherným způsobem osvobozujou a spojuje mě to s nějakou podporou předků, i když jsem je třeba neznala, a spojuje mě to s cykličností a s tím, jakým způsobem se dá i velmi psychologicky a psychoterapeuticky pracovat s ženským cyklem. A spojuje mě to s tím, jak ohromně je pro mě důležitý, abych zažívala něco jako láskyplný přátelství a sesterství se ženama a jak moc si navzájem můžeme třeba dát zážitek se zdravou matkou a s nějakou tou kruhovou podporou. To je vlastně možná ta největší motivace, protože už nedereme peří a nesedáváme společně v kruhu a nedržíme černý hodinky a nechodíme spolu na pole, tak co spolu budeme dělat? Chybí na ten kmen. Jo. A já fakt chci kolem sebe vytvářet kmen. Chci, aby kolem mě vznikla komunita, chci pro tu komunitu jednou pořídit krásné místo a chci, aby kolem mě byli lidi, kteří nemusí bojovat ani uvnitř, ani navenek. Cítíš to taky, i když ty máš asi specifickou skupinu lidí kolem sebe, protože na terapie asi chodí lidi, kteří možná tuhletu potřebu budou mít zjitřenější než ostatní, ale já to kolem sebe cítím hrozně teďka právě tuhletu touhu po kmenu, mm-hmm. po komunitě, po rozšířené rodině, po tom, kdy právě si spousta z mých kamarádek uvědomuje, že nějaká tato urputnost a bojovnost částečně vychází z toho, že mají pocit, že to všechno musí utáhnout sami a že by vlastně život byl mnohem jednodušší, kdyby se ta energie, ten tlak rozprostřel mezi více ramenou a beder, který by je nesli. Cítíš, vnímáš tam tu tendenci taky nějak podobně, nebo zase máš to prostě pro sebe, ty to chceš, ty to potřebuješ? Já kolem sebe nemám úplně moc přátel, je spíš jako co se týče těch osobních vztahů, tak jich udržuju spíš méně, takže neumím tohle říct. A jak nemám děti, tak pro mě není tak pálivý to, že potřebuju s něčím pomoct. Jo? Ale dokážu si představit, že pro matky a výchovu dětí jsou do budoucna komunity jediným zdravým řešením. To jsem zvědavá na takovou budoucnost, jestli se jí někdy v nějaké formě dožiju, třeba ještě u svý dcery, jak to bude vypadat, to by bylo bezva. Tak jo, je něco, co bys ráda na závěr řekla, nebo pozvala někam, nebo ještě nějaký myšlenky sdělila finální? Ne, myslím, že myšlenkám bylo učiněno zadost. Já moc děkuju za tuhle příležitost a pozvat určitě můžu na meditační setkávání, který se konají každý 2 týdny. A na večerní semináře právě pro ženy, tam ještě zbývá teď několik míst. A určitě na začátku května 3-denní psychoterapeutický a meditační retreat Osvobození duše. Pro muže i pro ženy, povedu ho společně s mým partnerem, který se věnuje také terapii. A má to nádherný potenciál opravdu léčit, ale ať jsou lidi připravený na to, že se tam fakt děje ta práce na sobě. A potom na přelomu června a července první víkend jenom pro ženy, který si představuju jako takový v tom nejlepším slova smyslu rituál vrácení se ke svému prožitku a ke svému tělu. Tak jo, tak moc děkuju. Taky děkuju. Tak já doufám, že se vám dnešní kecání líbilo. Všechny informace o mém dnešním hostovi, včetně odkazů, najdete tady dole v popisku.
No a pokud vás dnešní díl nějak opravdicky inspiroval, tak se prosím zastavte na mým Patreonu. Najdete ho na patreon.com/Karolina Kvas, kde můžete podpořit vznik spoustu dalších epizod. A pokud se zrovna necítíte přímo na patronství, tak se třeba podělte aspoň se svýma nejbližšíma a s kamarádama a pomožte tak kecání rozšířit zase o trošku dál do světa. Svoje dojmy mi můžete poslat přímo i třeba na můj Instagram, kde mě najdete jako Karolina_Kvas. Já vaše zprávy strašně ráda čtu a už se na ně těším. Díky, že jste tady se mnou dneska byli a zase příště. Ahoj.